Pravidelnou otevírací dobu, která se v zimě kvůli stmívání liší od letní, má městský hřbitov v ostrově. Mimo ní se vstupy do areálu uzamykají. To může mít neblahé následky pro lidi, kteří při vzpomínkách na blízké zapomenou na čas. V minulosti byly již zaznamenány případy, kdy po uzavírací době uvnitř areálu hřbitova zůstaly osoby. Pro tyto případy je na domku správce objektu nainstalováno nouzové tlačítko, kterým se lze přivolat pomoc. Po jeho stisknutí je signál odeslán strážníků městské policie. Ti neprodleně na místo přijedou a uzamčenou osobu z areálu vysvobodí.